Tak, ahoj Pavle, já tě poprosím jenom nějaké krátké tvé představení a pak máš slovo. Díky moc. Super, ahoj, já jsem Pavel, dělal IT programování od software testingu přes analýzu, přes vývoj, končím projektovým managementem. Zakrát se říkám software house v jedné osobě. Teď poslední rok a půl, dva se věnuju open sourceovému vývoji na své platformě Interity, kterou tady budu chvilku prezentovat. Už jsem spáchal nějaký balíčky, které jsou teď veřejně open source a o kterých občas píšu na phpkářském Slacku. No a dneska chci ukázat jenom takovou malou, drobnou věc, co jsem se domluvil s Chemixem, a to, že v Nete Frameworku jsou nějaký persistentní parametry, které fungují úplně skvěle, díky kterým se vývoj dělá jednoduše a rychle, akorát prostě mají v sobě jednu takovou malou, drobnou, nešťastnou věc, která, když se potká s požadavkem klienta, tak to prostě může vést k takovému mrzení. Tak o tom budu dneska povídat. Tak těším se. Super. Hele, takže jednoduchý. Máme krásnou malou Nette frameworkovou aplikaci. Máme tady možnost koukat se na nějakou stránku. Můžeme si tady krásně jednoduše přepínat jazyky. Můžeme si tady přepínat nějaký jednoduchý články. A je to taková hezká ukázka toho, co dělá v Nette frameworku něco, čemu se říká persistentní parametr. Mám tady nějaký parametr, article, parametr článek, parametr jazyk. A v šabloně prostě jednoduše odkaz, který nastaví požadovaný jazyk nebo požadovaný článek. Hrozně pěkná, jednoduchá věc. Na pozadí to funguje tak, že vlastně, když se klikne na odkaz, vytvoří se adresa. V adrese máme tady právě ten jazyk, případně ten článek. Ten se díky tady tomu příznaku persistent uloží do téhle proměnný a všechno funguje skvěle. Problém je akorát v tom, že to je takový neúplně očekávatelný, ale zároveň vektor útoku. Tady do tohoto z toho parametru může někdo něco napsat, něco, co s čím my úplně nepočítáme, třeba tady prostě napíše nějaký test a za normálních okolností, když to není úplně ošetřený, tak to prostě může skončit na aplikační chybu. Zároveň, dobře, nemusí na nás hned někdo útočit, ale může se stát, že prostě třeba máme nějakou stránku, tady třeba example, a někdo se prostě rozhodne v aplikaci, že ten článek není úplně dneska veřejný. Takže ho takhle zakomentujeme, pustíme. Máme ho zaindexovaný, Google o něm ví, někdo na to klikne, vleze sem a zase máme tady nějakou aplikační chybu. Je to takový trošku neštěstí a když se to ještě potká s takovým požadavkem klienta, jako jsme kdysi měli my u jednoho významnějšího klienta, že když se objeví takováhle výrazná chyba server 500, tak o tom klient chce vědět, chce to do mailu, tak to může způsobit, že prostě s každým vstupem na stránku se mu pošle e-mail. A když se to ještě potká třeba se Zabbixem a s monitoringem, který kontroluje tu stránku každou minutu, tak to může vést k zahlcení e-mailu a to potom klient nebyl úplně šťastný. Tak prostě takový mrzení, který se může stát. A jsme právě řešili, co s tím. A přišli jsme na takovou drobnou, jednoduchou věc, a to je, že vlastně za normálních okolností, když se právě takhle nastavuje nějaký parametr, tak by se správně měl zkontrolovat. Takže mám třeba nějaký jednoduchý setter a v tom setteru mi přijde právě nějaká hodnota. Já si zkontroluju, jestli ta hodnota je ze seznamu povolených. A když jo, tak není co řešit. A když ne, tak ho přesměru prostě na nějakou výchozí stránku nebo na nějakou očekávanou. Můžu třeba ještě vyhodit flash message nebo nějakou takovou drobnou věc. No jo, jenomže právě problém je, že když je to persistentní parametr, tak standardní životní cyklus Nette frameworku ty setry vůbec neřeší a nepracuje s nima. Takže se to pak musí celý obcházet, potom už se musí upravovat URL adresa, aby se generovala jinak, pracuje se s nějakou sessionou, s nějakýma handlerama a vlastně celá ta krása toho jednoduchého řešení persistent se tak trošku vytrácí. No a my jsme právě koukali, přemýšleli, co s tím, jestli právě půjdeme tou cestou, že to vlastně celý přepíšeme, aby se pracovalo teda ne s persistentníma parametrama. A nakonec jsme prošli tím životním cyklem, až jsme našli jednoduchou malou drobnou úpravu. A ta se schovává dneska pod hlavičkou Interity. Takže když tady nebudu vycházet z Nette Application UI Presenter, ale z Interity Application UI Presenter, vlezu to na tu stejnou stránku, dám refresh, tak se právě aplikoval setter, a setter to všechno situaci ošetřil a skočil nám na nějakou očekávatelnou stránku. Tak jednoduchý to může být. Za mě dneska všechno.
Moc hezký, děkuju. Dokážeš nějakým způsobem v TLDR verzi říct, kde tam je schovaná magie, nebo ta tvoje nějaké jako to chytré řešení, nebo nějakým způsobem, co tam je dělaný jinak? Hele, celý to je hrozně jednodušší. Nete Framework ve svém životním cyklu postupně prochází jednotlivými operacemi a má v podstatě dvě funkce, load state a save state, který se právě starají o to, že když přijdou právě parametry z URL adresy, tak se je vlastně pokouší nastavit. Standardní chování, když se podíváme tady do Nete Application, do Load State, tak prostě projde přes reflexy ty parametry a tady je prostě natvrdo nastaví, bez ohledu na to, jestli to má být string, integer, cokoliv, prostě co mi přišlo, to tam nastavím. Totéž vlastně se tak chová i ten Save State. Jo? Že když se podíváme tady na Save State, tak opět provolává přes reflexy save state a zase se dostane do stejného bodu, tedy nastaví do proměnné hodnotu. Což je skvělý řešení, je hrozně rychlý, jednoduchý, akorát právě má to nešťastnou vlastnost. A my jsme právě vycházeli z toho, že do objektu by nemělo jít nastavit hodnoty, které tam nepatří, mělo by to být právě ošetřeno nějakým setrem a tak jsme právě udělali jednoduchou úpravu, že jsme si právě ty funkce save state a load state přetížili. A prostě úplně stejným principem, stejně proiterujeme, co můžeme. Pokud existuje metoda setr, tak prostě zavoláme setr a zbytek přenecháme původnímu životnímu cyklu Nete Frameworku. Jasný. Hezký řešení. Tak já ti moc děkuji a těším se na další setkání, kdy představíš jednu z dalších tvých komponent. Určitě. Mějte se pěkně zatím. Ahoj.